Přátelé, lehněte si nebo sedněte. Vítám vás u další disciplíny, kterou jsou lehsedy. Schválně, kolik jich uděláte za 2 minuty? Mirka zatím leží a dělá dobře. Za prvé spřádá síly a za druhé má nohy správně pokrčené z koleny do pravého úhlu a ruce za hlavou. Já Mirku chytnu za kotníky tak, aby její chodidla pořád splývala s podložkou a můžeme začít. Tak Mirko, schválně, kolik myslíš, že jich dáš za 2 minuty? Tak 90. 90, tak to tě tedy beru za slovo a pokud ne, tak nám zatančíš. Tak to beru. Bereš? Jo. Dobrá, tak jdeme na to. Připrav se a start. Tak Mirko, pojď. Jo, super, děláš to dobře. Počítáme jen takové lehsedy, kdy se lokty dotknou kolen, anebo jeden loket protilehlého kolene. Lehnout si přitom musíme tak, aby se obě lopatky dotkly země. Pojď. Časoměřič taky musí hlásit každých 30 sekund. Přátelé, zdá se to až neuvěřitelné, ale jistý Brazilec Edmar Freitas za den udělal 111 000 lehsedů. 60, pojď, seš v polovině. On makal, tenhle ten šílenec, 4 hodiny v kuse, pak si dal 5 minut pauzu a pokračoval dál. 90. Pauzu si můžete dát i vy, ale potom vždycky musíte začínat z lehu. Ještě pojď, jedem. Tak pojď ještě chvilku, ještě kousek. A stop. Máš to za sebou, hele, dobrá práce, už si můžeš oddychnout. Jsem dobrá, co? No, seš dobrá, 2,80 lehsedů, to není vůbec špatný. Jak 82? Jsi říkal 90? No, ale to bylo sekund 90. Ježiši. Takže dámy a pánové, tímto zvu na taneční parket Mirku Topinkovou-Knapkovou.